concentration for me, I guess. Ale i tak prostě bluesová hudba je to, na co se nejvíc soustředím, co prostě mě nejvíc zajímá. I play the guitar because I want to say something. A hraji na kytaru, protože něco chci říct. Not because I want to play as fast as possible. Ne, protože chci hrát co nejrychleji, jak můžu. Or, learn how to do backflips while I'm playing guitar or something like that. A nebo prostě se naučit dělat salta dozadu zatímco hrajete, nebo tak něco. I want to talk about life. Chci mluvit o životě. And I want to do it with this. A chci to dělat s kytarou. And I'm also interested in the blues because guitar is still a very important part of blues. And I think the crows are the blues singers of the bird world. A myslím si, že vrány a havrani jsou takový ti bluesoví zpěváci ptačího světa. And they make a lot of noise and they scratch around on the roof of your house. A prostě dělají spoustu hluků, lítají po střeše vašeho baráku. And this is a little guitar piece I wrote that's called The Dance of the Russian Crow. A teď vám zahraju píseň, kterou jsem nazval Tanec ruské vrány. And if everything goes well, you could maybe imagine a crow dancing on the roof of that. Anybody here tell me what is... Oh, wait a minute. Gotta have the blues hat. I'm gonna ask a question. Answer me if you can. Anybody here can tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? I've been out in foreign countries. I traveled distant lands. I found nobody there could tell me what is the soul of a man. What is the soul of a man? I want somebody to tell me. Answer if you can. I want somebody to tell me. What is the soul of a man? What is the soul of a man? I heard some people talking, and I came up just in time. Lawyers and then doctors, they were speaking, and they say, a man, he ain't nothing but his mind. A man ain't nothing but his mind. But I read my Bible often. Lord knows I try to read it right, near as I can understand. It ain't
Christ, he attended the temple, and all the people there, they stood amazed. Showed him lawyers and him doctors, how he raised a man up from the grave. I said he raised a man up from the grave now, y'all. So won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? Won't somebody tell me? Answer if you can. Won't somebody tell me what is the soul of a man? What is the soul of a man? For the first time, there was the opportunity to actually make money and have a career as a blues singer. A v ten čas začalo být možné vydělat peníze a mít prostě kariéru postavenou na tom, že jsem bluesový zpěvák, bluesový hráč. And so the record companies sent people out looking for these singers. A tak prostě nahrávací společnosti posílali svoje lidi, aby tyhle ty zpěváky hledali. That's how Robert Johnson was discovered and recorded his famous album in 1939. A takhle byl objeven třeba Robert Johnson a bylo nahráno jeho super album v roce 1939. So in Chicago they started having electric guitars. V Chicagu začali mít elektrické kytary And guys like Muddy Waters began to sing a city blues. a lidi jako Muddy Waters začal zpívat také městské blues. It sounded kind of like this. Dělalo to nějak takhle. Well, I'm just a poor boy, long, long way from home. I'm a poor boy, long, long way from home. Got no spare change in my pocket, got no spare meat on my bone. And some of these blues musicians were invited to come to England and to play and to record music. A tyto bluesoví hudebníci byli pozváni, aby přijeli do Anglie a hráli a nahrávali tam. There's a really great CD if you can find it. It's called The London Sessions. A je úplně skvělé CDčko, jmenuje se to London Sessions, jako londýnské nahrávky. And Můžete najít. Howlin' Wolf is the black bluesman who was invited to London to play. A na tomhle CDčku hraje Howlin' Wolf, což byl černoch. And in the band, in the studio, A v té kapele ve studiu was Eric Clapton. byl Eric Clapton. Ever heard of him? Slyšel někdo z vás o něm někdo? Ringo Starr. You ever heard Ringo of him? Starr byl tam. A guy named Rory Gallagher. I don't know if you've ever Rory heard of him. Gallagher. And a couple of the members of the Rolling Stones. A další nějací borci z Rolling Stones. And so then these guys started playing this music. Takže tihle chlapíci pak začali hrát tuhle muziku. So here's a song by Cream. Že tohle je píseň od Creamu. I don't know who really wrote this. Opravdu nevím, kdo to napsal. We can all sing it. Your part is. Takže můžete zahrát, zaspívat dohromady. A naše část je tohle. I said you can't have your wife and an outside woman too. So today, blues is associated a lot with heavy distorted electric guitar. Dneska je blues trochu provázáno prostě se zvukem také těžké zkreslené kytary. But really, I believe it's about passion. Ale opravdu věřím tomu, že to je o vášni. It's about expressing the stuff of life with passion.
Je to prostě o tom, že zvláštní vyjádříte prostě to, co se děje ve vašem životě. And it's using your instrument. A je to o tom, že použijete svůj instrument, nástroj. And it's using your voice. Použijete svůj hlas. Connecting with all the stuff that we deal with. A propojíte to prostě s tím vším, co se ve vašem životě děje, o čemu čelíte. The point behind playing this instrument. Je prostě cílem, nebo cíl za tím, že hrajete na tenhle nástroj, is to grab somebody's heart. Je, abych prostě chytil někoho za srdce. And get them to understand something. Here's just two things that you should remember. Like I said before, it's better to be dvě věci, které byste si měli zapamatovat, jak jsem řekl předtím. Better to be a voice than an echo. Je lepší být hlasem, než být ozvěnou. And don't play to impress somebody. Nehrajte, abyste někoho, nebo na někoho udělali dojem. Play to express something. Ale hrajte proto, abyste něco vyjádřili. That's what it's about. To je okay. O tom to je. And so I play every day. Takže hrají každý den. I try, if I have to play a concert, pokud mám hrát na koncertě, I really get nervous if I don't have the opportunity to practice stuff before I go to play. Tak jsem opravdu velice nervózní, když nemám tu příležitost, abych nacvičil ty věci, které mám potom hrát na pódiu. It's maybe a little bit easier if you're playing blues. Je to možná trochu jednodušší, když hrajete blues. Because a lot of that is improvised anyway. Protože spousta z toho je improvizace. But pieces like Dance of the Russian Crow. Ale věci jako ten tanec ruské vrány. I practiced that 3 or 4 times yesterday. Jsem si včera 3x4 zkoušel. Because I hadn't played it for, I don't know, a week or something. Protože už jsem to třeba týden nehrál. And, I don't know if any of you have heard of a player named Phil Keaggy. Slyšeli jste někdo o hráči jménem Phil Keaggy? Excellent guitarist. Je výborný kytarista. And I've heard him play live a number of times. Viděl jsem ho, nebo slyšel jsem ho hrát naživo spoustukrát. And he always makes mistakes. Ale pokaždý udělá nějakou chybu. But he'll repeat the mistake and then build it into what he's doing. Ale potom tu chybu zopakuje a nějakým způsobem ji zakomponuje do toho, co dělá. Unless you really know the music that he's playing, you wouldn't know that he's been making a mistake. A pokud opravdu neznáte třeba konkrétní píseň nebo hudbu, co on dělá, tak si vůbec neuvědomíte, že udělal nějakou chybu. And I think it was Miles Davis, great trumpet player. A myslím si, že to byl Miles Davis, velmi známý hráč na trubku. He was very much a music theory jazz kind of guy. On byl takový hodně do jazzu teoretik, prostě, nebo zná spoustu o jazzu. And he was talking about the nature of chromatic scales. A prostě mluvil o chromatických stupnicích. And he said, no matter what you play, On říká, nezáleží na tom, co hraješ. If you're on the wrong note, you're only half a step away from the right note. Takže pokud nezáleží na tom, co hraješ, ale pokud zahraješ špatnou notu, tak si jenom prostě půl tónu od té správné noty. So I wanted to go, but I actually accidentally get here. So what do? Takže zahraju tuhle tu chybu. And just repeat it and make everybody think you did that on purpose. A prostě to zopakuji několikrát, aby si všichni ostatní mysleli, že jsem tu chybu udělal prostě s nějakým cílem. Jako. So like if you're going, you can just bend it and you can get where you want to go. A nebo to prostě vytáhnete a dostanete se tam, kde jste chtěli být. I do practice scales. Cvičím stupnice. I practice chords. Cvičím akordy. Especially if I'm learning something that's got really bizarre chords that are hard to play. Obzvláště, když prostě nějaká píseň má velice bizarní akordy, které jsou těžké na zahrání. I wrote a jazz song for my wife. A pro svoji ženu jsem napsal jazzovou píseň. And it has a part that goes like this. A je v ní jedna část, která se hraje takhle. Now,
this part of the chord progression up here, Tady ten postup akordů v téhle části, that chord stretches your fingers right here. ten prostě roztahuje vaše prsty v tomhle místě. Do that for half an hour and you'll need to go to the hospital. Pokud to budete dělat třeba půl hodiny, tak pak musíte jít do nemocnice. So to get that smooth, Takže dostat tu ladnost do toho, I had to break that down and play it very slowly. tak to musím prostě velice zpomalit a zahrát si to pomalu. Ota may have said this to you, Já si myslím, že Ota vám to určitě říkal. but the way to learn something new is to play it slowly first. Takže cesta, jak se něco naučit nového, je zahrát to nejdřív velice pomalu. There's a thing that gives you speed in being able to play guitar is the muscle memory, the connection between your muscles and what gets stored in your brain. A to, co přinese prostě rychlost, je nějakým způsobem propojení, nebo taková svalová paměť, jo? Že propojíte si prostě ruku s hlavou. The way that happens is through repeating things over and over again. A to, jak se tohohle z toho docílí, je tím, že se věci opakují a opakují. But that's how we memorize things. Ale to je prostě věc, jak si ty věci zapamatováváme. But it only works if you play it correctly. Ale funguje to jenom pokud to hrajete správně. So if you want to learn a weird scale or something, Takže pokud se chcete naučit nějakou divnou stupnici, here's an arpeggio, for example. že jedno arpeggio třeba. It doesn't do any good to try to push that to a speed where I can't play it. A prostě nemá to žádný význam, když se to snažíte dostat do rychlosti, aniž byste to uměli pořádně zahrát. So if I want to learn it, Takže pokud se to chci I have to naučit, start slow. musím začít pomalu. And only speed up when I can play it right, and then I can play it faster. A jenom prostě zrychluji, když už to umím dobře zahrát. The main goal for me is just being able to play things that flow nicely. Mým hlavním cílem je prostě hrát věci, které tak nějak jako hezky plynou. And I want someday to be able to play everywhere on the guitar without having to think about it. A jednoho dne bych chtěl umět hrát prostě kdekoliv na krku, aniž bych o tom musel přemýšlet. And so a lot of my practice is just looking for new ideas. Takže spousta toho mého cvičení je o tom, že prostě hledám nové nápady. And trying to connect things in different positions. A spojit prostě různé věci na různých místech matníku. You know, I like to find ways to get from down here to up here. Mám rád prostě, nebo rád zkouším se dostat z dolních poloh do těch horních. So I'm playing in the key of G here. Takže třeba hraju v G. And here's the 4 chord. That's a little arpeggio I just played. Trochu zase arpeggio, co jsem zahrál. And it is actually based on a diminished chord, and I'll come back to that in a minute. A je to založené na zmenšeném akordu. But I found a way that I can throw that into a solo. Ale zjistil jsem, že to můžu prostě hodit do sola. And now I've made a smooth transition from being down here to up here. A mám prostě jednoduchý nebo hladký přechod prostě z dolní polohy do horní. And those are the kinds of things that when I'm practicing, I'm looking for ideas like that. A to jsou prostě ty myšlenky nebo ty věci, které když cvičím, tak hledám. Tato lidská stupnice. And once I've learned that pattern, takže když jsem se naučil tady tuhle tu pentatoniku, nebo ten vzorec, jakoby, then I can move it up and down into different keys. tak jsem to mohl posunout do různých tónin nahoru dolů. And that works. A funguje to. But the problem is you're always just going to be playing the same stuff over and over again. Ale prostě
potom hrajete pořád to stejný, pořád dokola. Now, I'm not the kind of player that has got all this music theory going through my head when I play. No, nejsem asi jeden z těch hudebníků, kteří mají prostě spoustu hudební teorie v hlavě a tím tam běhá zatímco hrají. I know some guys like that. Pár takových lidí znám. And I just can't imagine how they can keep track of all that stuff. A prostě nechápu, jak to všechno dohromady zvládají. But I do know enough that I can sit down and think in advance about where I want to go with a song. Ale prostě vím, nebo znám ty věci natolik, že můžu prostě si sednout a nějakým způsobem dopředu si říct, kam chci tu píseň dovést. And then figure out, okay, with that chord change, what kind of scale is going to work. A prostě s takovou změnou akordů, jaké typy stupnic, nebo prostě jaké stupnice do toho padnou. For example, at the very beginning I played my version of Crossroads. Takže třeba na začátku jsem hrál svoji verzi Crossroads. So Eric Clapton did his version that was a rock and roll version in A major. Eric Clapton to udělal v E-dur, což byla taková rock and rollová verze. You've probably heard that one. To určitě jste slyšeli. Mine is in G minor. Ale moje je v G-moll. And it's almost reggae. To je taky trochu možná reggae. And blues lives at the place where it goes to the 5 chord, and what's called the turnaround. And there's a place where you can experiment with this art form and substitute chords and do interesting things. A tady v tomhle místě prostě nějakým způsobem můžete prostě nahrazovat ty akordy a hrát si s tím. So in G minor, takže v G-moll you would play G minor, C minor, byste hráli G-moll, C-moll, and either D major 7, D-dur 7, or minor 7. But what I did was, instead of coming back from this D minor, I go to a C minor with an E flat in the bass. Ale místo toho prostě z toho D-moll jdu na C-moll S v base. Or you could understand this same chord as an E6. A nebo to je prostě E6. E flat 6. E-moll 6. And then I go to a C9, major 9. A potom jdu do C-dur 9. So it sounds like this. I go down to the crossroads. Down up, we'll do reggae version. Reggae verze. To the crossroads. Down on my knees. Ask the Lord for mercy. Save me if you please. So what happens there is, Co se tam děje? we got a minor and a major chord. Takže máme molový a durový akord. So that gives you some interesting possibilities, but if you don't know the music theory behind it, it's more difficult. Takže vám to dává spoustu možností, ale pokud neznáte aspoň kousek hudební teorie zatím, tak je to mnohem těžší. So look for some scales that fit with these chords. Takže co jsem udělal je, že jsem hledal stupnice, které zapadnou tady do těch akordů. And then the major. A potom ten durový akord. And look for ways to build those arpeggios into a solo. A potom prostě nějakým způsobem, jak zabudovat ty arpeggia do sola. Now, I noticed that it takes me a while to warm up and actually get to where I can actually play this stuff. Prostě nějakou dobu mi to trvá vždycky, než se zahřeju a dostanu se do toho bodu, kdy tyhle ty věci umím zahrát nebo zvládnu zahrát. I think most of us are like that. Myslím si, že většina z nás je tak, na tom takhle. And so that means for me, for some songs, I will organize a solo and play it pretty much the same way every time. A což pro mě znamená třeba to, že si tu píseň svým způsobem zorganizují a to solo v ní zahrají
většinou velice podobně po každé. Until I feel that sense of creativity and inspiration, and then I'll launch off into other things. Dokud neucítím takový nějaký pocit prostě kreativity a neposunu to dál. And usually the songs that I'm playing at the beginning of an evening, if we're doing a concert with the band or something, A většinou ty písně, které hraju na začátku koncertu, ten večer, those are the songs where I've got a solo set and I know what I'm going to play. tak tam mám prostě solo jasně daný, vím, co budu hrát. Because it's not as risky for me. Protože to není tak riskantní pro mě. Music theory is important for another reason. A hudební teorie je důležitá ještě pro jeden důvod. I think it's better to play the right notes than to play a million notes. Myslím si, že je lepší hrát ty správné noty, než zahrát milion not. So, and if you listen to their playing, they're technically very good players. A pokud je posloucháte, jak hrají, tak oni jsou na velice dobré technické úrovni. But there's also a lot of melody in what they do. Ale je tam vždycky spousta melodie v tom, co dělají. Jsou velice muzikální. So they're looking for the right notes to play. Prostě hledají ty správné noty, které mají zahrát. You know, it's not a contest where the person who plays the most notes in a song wins. Prostě to není soutěž o tom, že ten, kdo zahraje v té písni, co nejvíc not vyhrává. So, this was one of the questions that Ota was asking. Do I prepare the guitar solos or do I improvise all the time? Takže třeba Ota se ptal, jako jestli si kytarové solo připravují, anebo celou dobu jenom improvizují. I think I answered that. It's a mixture. A odpověď je to takový mix. Now, it's possible to learn to improvise, I think. Myslím si, že je možné se naučit improvizovat, nebo improvizaci. Here are the steps. A tady jsou nějaké kroky. I think the first step is to give yourself permission to play something original. A první věc je, že si dáte takové povolení k tomu, že zahrajete něco originálního. You have a voice. Vy máte hlas. And it's okay for us to hear your voice. A pro nás je v pohodě, když ten váš hlas uslyšíme. Now you might not have a lot to say. Možná toho nemáte tolik, co říct, But it's okay to say it. ale je v pořádku, když to řeknete. I've played sometimes with classical musicians that have a really hard time with this. Ale spoustukrát jsem hrál s klasickými hudebníky nebo muzikanty, kteří pro ně to bylo těžké. Because the whole approach is different. You have the notes on a page and you are paid to play what's on that page. Protože vy máte notový list, na tom jsou noty a jste zaplacen za to, abyste zahráli přesně to, co tam je napsáno. You are not allowed to improvise on Beethoven's Ninth Symphony. Prostě nemůžete si zaimprovizovat v Beethovenové 9. symfonii. Beethoven will come back from the grave and shoot you if you do that. Prostě pokud to uděláte, tak Beethoven stane z hrobu a zastřelí vás. And there's a lot of pressure to play it right, you know, in that world. A prostě v tomhle světě je spoustu tlaku na to, aby se tyhle věci dobře zahrály, nebo správně zahrály. So jazz and blues and improvised music, rock is this way to some degree. A prostě takže jazz, blues a do jisté míry rocková hudba is about the passion of the musician and having that passion come out of the instrument. je prostě o té vášni v tom muzikantovi, která se nějakým způsobem uvolní ven. So that brings another kind of pressure. Ale to přináší prostě další tlak. And that is to try to be original and do something that's creative. To je tlak, který prostě vyvolává to, že musím být nějakým způsobem originální, něco nového přinést. So the scales in the music theory are the basic building blocks of a solo. Takže pro solo jsou takové ty základní cihly nebo základní stavební materiál stupnice. So we run what we call a blues jam back in Colorado. Takže co teďka děláme, tak tomu říkáme blues jam, jako bluesový jam session nás v Colorádu. I'll talk a little bit about how that works in a minute. A za chvíli o tom něco víc řeknu. And then we'll do one. A pak si jeden zkusíme. And so what we will do is we'll say, okay, we're going to play Crossroads and it's in the key of G minor. A prostě řekneme, hele, budeme hrát Crossroads a je to v tónině G-moll.
So if you don't know what a G minor pentatonic scale is, Takže pokud nevíte, jak vypadá pentatonika v G-moll, you're going to have a hard time fitting in and playing in an improvisation there. takže to bude hodně těžký pro vás si s náma zahrát a improvizovat. I learned this in the jazz improvisation class that I took. A věc, kterou chci říct, tak jsem se naučil v hodině jazzové improvizace. To take various scales Je prostě mít spoustu stupnic and make up little patterns starting with 2 or maybe 3 notes. a udělat si prostě takové vzorce de facto, který začínají třeba u 2, u 3 not. And then play the same thing in different keys. A potom zahrát tu stejnou věc prostě v různých tóninách. So we'll do this in a minute. Zkusíme za minutku. But you can take 2 or 3 notes Prostě si můžete vzít 2, 3 noty and build a whole solo out of it. a na těchto 3 notách vystavět celé So let me solo. see if I can do that. This is the key of Tak, A. jestli to zvládnu. E, Okay, here's my solo. tak to je moje solo. Okay, here's the 1. To je první. Just using those 2 notes. Back to the 1. Prostě tyhle 2 noty, potom zpátky tu jednu. There's my 3rd note. Moje 3. nota. The 5. Do it again. A znovu. Squeeze a lot of music out of just 1 or 2 notes. Ale myslím si, že můžete vymáčknout spoustu hudby, třeba jenom z 1 nebo ze 2 not. And that's where technique comes in. A tady to je prostě místo, kdy přichází na řadu technika. For example, you could do something like this. Můžete udělat něco třeba takhle. Come down to close to the bridge. Přijít prostě s trsátkem ke kobylce. So, okay, I'm doing the same thing. Compressor and a distortion box. Můžete prostě chytit jednu notu, mít tam na kople prostě kompresor a distortion. And maybe that one note will work through the 1 to the 4 and back to the 1 and you just play one note. A prostě ta jedna nota bude celou dobu s váma. Jako. And that can be very effective. Like I said, I've seen some of these things. This old blues man walks on the stage. Everybody's excited to see him anyway. A prostě může to být velice efektivní, jako, jak ti staří bluesmeni, jako. Číně chcou prostě vidět. Like B.B. King. Jo. Jako třeba B.B. King. And he just goes. Udělá jenom tohle. And he's got this vibrato, you know, and everybody knows that vibrato. A on tam má prostě to své vibrato, všichni ho znají. The next thing I would suggest is copy stuff from other players that you like. Takže další věc, kterou bych chtěl zmínit, je kopírujte věci od muzikantů, které znáte nebo které máte rádi. There are all these blues licks and lots of blues players out there. Je prostě spoustu taky těch liků bluesových a ve spoustě hudby. Like this thing. Jako třeba tohle. Copy things that you like from other players. Se kopírujte věci od ostatních hráčů, které máte rádi. And then make it your own in some kind of way. A pak si to nějakým způsobem přizpůsobte vám.
The other thing I'd say is listen to lots of music, not just guitar music. A další věc, co chci říct, je, že poslouchejte spoustu hudby, nejenom kytarové. It really inspires me to listen to jazz saxophone, for example. Třeba mě prostě velice inspiruje poslouchat jazzový saxofon. You know, I tried to play saxophone once, that was not a good idea. Jednou jsem zkusil si zahrát na saxofon a to opravdu nebyl dobrý nápad. The cat ran away and didn't come back for 2 days. Naše kočka utekla prostě na 2 dny a nevrátila se. Utekla a nevrátila se 2 dny. There's something about listening to a music that you like. Je na tom něco, když posloucháte hudbu, kterou máte rádi. And then going to your instrument to play. And a potom jdete, vezmete svůj nástroj a zahrajete to. you can carry that inspiration sometimes. Můžete prostě tu inspiraci nějakým způsobem si nést. So one last thing that I do sometimes is I sing and play at the same time. A jedna z dalších věcí, nebo jedna z posledních věcí, které chci říct a které dělám, je, že občas dohromady zpívám a hraju. That helps me get away from just playing these patterns. To mi pomáhá dostat se z toho, že bych hrál jenom prostě ty postupy. Makes me start thinking about melodies a little more. To mě donutí prostě víc přemýšlet o melodii. Of course, there are limits to that. A samozřejmě to má nějaké své limity. The thing with bottleneck is that you're kind of limited. You cannot play scales really very fast with one of these things. Ta věc s bottleneckem se má tak, že jste trochu limitovaní, že prostě ty stupnice nezvládnete zahrát tak rychle. And I have another guitar. When I play slide, I typically would play with the strings higher off of the fingerboard. A mám druhou kytaru, na kterou většinou hraju s bottleneckem, kde mám struny dál od hmatníku. And very often different altered tunings are used to play with a slide, so that you can have an open chord. Nebo většinou se slidem používá i jiné alternativní ladění, třeba open ladění. I don't want to go to the trouble to... So the main problem is that you have to really think about choosing your notes carefully. A hlavní problém je prostě o tom, že si musíte dobře vybrat ty tóny, které budete hrát. Back in Colorado. Mám kapelu v Coloradu. And we are the host band for a blues jam twice a month. A 2krát za měsíc zveme další jam sessionu, že jsme taky jako základ toho jamu. And so the way that works is people who want to play come and they sign up on a list. Takže to funguje tak, že lidi, kteří si chcou zahrát, přijdou, podepíšou se na papír nebo napíšou se na papír. And we will play about 4 songs while we're waiting for people to come. Zahrajeme tak 3-4 písně, zatímco čekáme, až lidi přijdou. Now I would recommend starting something like that if you don't have one. A co můžu doporučit, když něco takového chcete začít a zatím to neděláte? But it's not about the host band having a chance to play. It's not about the host band, you know. Že by to nemělo být o tom, že ta základní kapela tam je prostě jenom od toho, aby hrála. It's about letting everybody have a chance to play. Je to prostě o tom, že dáte každému šanci, aby si zahrál. And the way we do it is that we have somebody who's always leading a song. Prostě jak to děláme je, že vždycky je tam někdo, kdo tu píseň vede. Otherwise you just have chaos. Jinak prostě máte chaos. So I would be a band leader and I would say, okay, we're going to play Stormy Monday in the key of G. Takže prostě když jsem ten vedoucí, tak řeknu, hele, budeme hrát bouřlivé ráno a bude to v dur, v G-dur. And then I will point to the different players and say, okay, it's time for a keyboard, it's time for the blues harp or whatever. Takže prostě řeknu, hele, tak teďka čas jako na klávesi.
Thank you.